Pičo, takovou štreku mám je, tyjo, to si dělá prdel. Což to je? Není tvůj. Co dělá, ty vole? Dobré, že jsi mě stáhl, ty pičo. Kurva! Proč do něho nemůžu střílet do píče? Pojebaná mrtá, vole, skurvená. A... za píčovinu. Jinak je dobrý si po každým... Kurva, já jsem kokot, no to je. Po každém kole si doplnit munici z těch beren. Jo, okay. Akorát já nemám žádnou střelečku s optikou, no ale tak co se dá dělat. Co se dá dělat. A to pak tady oni se naspomnou ty zbraně. Jo, zhruba od třetího kola ty svině házej tomahawky. Mhm. To jsi one shot. Jakmile po tobě hodí tomahawk a zasáhne tě, jak jsi one shot. A ne. Jdeš na jednu ránu. A tam se spavnuje? Jeden z nás dáme jako všech 10 levů, tak si myslím, že ty všichni skočí ty levely. Za normální úkoly dostáváš třeba tak já nevím, 500 expů max. A tady jich dostaneš 6500. Nebo plus minus, no. Ale většinou jsme tak nějak měli, vítíři. Jo, už nabíhají s tomahawkama, jo? Zleva. Tady je dole funkce. Vůz nějakej, už přijde. Ale kdo mi grupa je jaká kurda. Jdem přímo pod náma. Kurva. Bo vždycky po každém kole prostě se jdi dolů a vezmi si tam ty náboje, no. To je taky jako moc. Nic asi teď vlez v trase. Bacha, nějaký vůz? Jo, dobře. Po dole. Chtěli říct ani B a byli bez bourá. Víč, co to bylo. Nic, tady je to o ničem, já nemám na co střílet. Jsem dole. No, no, běž. Kde? Tady dole, pod váma. Jo. A ty tady vyčistí teda Jiří tu hlavní štráse. Čím tě zvednu? Čím tě zvednu? Ečkem. Ečkem. Jo, dík. Jo. Do bacha, s lukama tě jaký sejmou hned. Au, ty vole! Kurva! Au, ty vole!
Jo. Oni u sebe totiž většinou mají takový světlo, že ona je vidí docela. What the fuck? Odkud? Aha, tady. Kolučišnice, jo, dobře, dobře. Jaký to je vůz, vidím, nebo co? No jo. Okay. To už jsou ty s těma kulometama? Jo. Kurva, ty jsem tě někdy kurva. Běž. Proč se schovej? Kurva, já jsem tě taky dostal. Čo? Jsem dole, ale ještě nejsem jako úplně dole. Aha, jo, jdu tě zvedneš, nebo Jiří, zvedneš ho. Jik. Vině. Ty děláš kozy, vole. Kuba. Jsi nějaký pod náma asi? No už si tady hromadí pod náma. Byla v očištěnce skoro. Ještě jeden. Kurva, tam z té strany. Au, ty vole. Chceš zvednout? Ne, dobrý. Když toho řidiče sundáš, tak o tom aspoň řekni, já tam pak střílím jako kokot. Co říkám? Přelec je dole. Jsou dva. Ty pičo, teď to hňuj. Aha, lol. No, tak dobrý. Jedu zvednout. No, ona by ta mrtvola spadla z toho baráku. F? Se spůle dolů, no. Hází mu tam dynamit. Je po něm. Tak ne, jo. Ještě něco škola? Ti jebe? Pak hlavu češnice? Ty pič, to je je přímo tady. Na balkoně. Byl. Ona byla schovaná tamhle. Čo? Chceš nějaký kulomet? Chceš zvednout? Bereš ho? Jo. A kde je ten kulomet? Je on tamhle, pod náma. Jo, jako tady s těma zbraněma, s tímhle to jako... se nebudeš chytat. Nice. Je s tím vozem do prdele. To vzadu, ne? Asi. To je ohnila. No, ale někdo teďka se tady pleteme jako... Když si byš tak držte jim stranou, já nevím, ne? Co pan nemám? To navodí jak po sem, po na střechu. No, vleze na... Co to kurva je? Co děláš?
ty vole. Musím se za mě schovat. Přímo pod náma, to je mrtka. Silně docházejí náboje jako. Ty vole. Kde je s kulometem? Na dvoj, ale na hlavní štráse. A teď je otočenej zády. Teď jsou otočený na mě. Kurva. Teď.